Kluci, řekněte mi, co jste tady teďka dělali? My jsme hráli partiu. No ty, musíš mluvit za sebe, Alexi. A byla to, tak a ty řekni, byla to simultánka s International Masterem. Jo, byla to simultánka Tak ještě jednou, s mezinárodním mistrem. Byla to simultánka, pojď. Byla to simultánka. Pojď. Simultánka s mezinárodním mistrem. Dobrý, a teď to potřebuji celý, ještě jednou, pojď. Byla to simultánka s mezinárodním mistrem. Skvělý. A jak jste dopadli? Kdo vyhrál? Nikdo. My jsme Bylo udělali... to nerozhodně, byla to remíza. Ano, to byla remíza. Oba jsme hráli remízu. A to mi řekněte, jak mohlo dojít k tomu, že takový ještě docela malí kluci uhráli s mezinárodním mistrem remízu? To by mě zajímalo. Tak u mě to bylo tak, že to byla vyrovnaná hra a on zafoukal vítr, spadly všechny figurky, no a tak došlo k remíze. Aha, a jak to bylo u tebe? A u mě bylo taky úplně stejné. Že taky bylo vyrovnaná hra a jako jsem měla ještě šanci vyhrát nebo prohrát, já nevím, ale nám taky hodně silně vyfoukal vítr a spadly všechny figury. Takže vítr vám pomohl k remíze s mezinárodním mistrem, jo? Ano. Jo. Tak teď mi řekněte, máte rádi vítr? No, Jo, jak trošku kdy jo. u čeho. Jo. Tak potřebuji Ale teď celou ho větu. miluju, Teď ho miluju taky. teď ho miluju.